Ahoj, krásný den. Mé jméno je Honza Klusoň a jsem CEO Welcome to the Jungle. Svoji cestu na pracovním trhu jsem započal již v roce 2015, kdy jsem byl jedním ze spoluzakladatelů kariérního showroomu Proudly. Už tehdy jsme si řekli, že nechceme, aby firmy komunikovaly klasickými suchými textovými inzeráty, ale aby právě začaly využívat multimediální obsah, krásné videa, fotografie, zajímavější obsah, designově zajímavější obsah a v tom posouvali komunikaci dál. V roce 2019 jsme Proudly prodali úspěšně mezinárodní společnosti Welcome to the Jungle, kde moje cesta pokračuje dál. Z Welcome to the Jungle chceme, aby jak zaměstnanci, tak i zaměstnavatelé přemýšleli nad prací jinak, než tomu bylo doposud. A stejně tak chceme, aby právě si lidé našli tu práci tam, kde budou šťastní, kde se budou cítit dobře a budou se chtít rozvíjet. A firmy našly zaměstnance, kteří s nimi vydrží dlouhodobě a zapadnou do firemní kultury. Proto vytváříme multimediální profily s fotkami, videí, aby každý mohl nasát tu atmosféru v té společnosti, tu firemní kulturu, ale tvoříme i další množství obsahu, který má inspirovat, motivovat, vzdělávat a rozvíjet, jako je mnoho videí, článků anebo eventů. To vše děláme nejen v České republice a na Slovensku, ale i v celé Evropě. What are the common mistakes in marketing communication with clients? Who have you worked with, and how to avoid these mistakes? Těch chyb bylo za mě opravdu hodně a stále se jich ještě na trhu dá opravdu hodně vidět. A já to přirovnám k tomu, že když jsme začínali v roce 2015, tak nás média přirovnávali ke kariérnímu Tinderu. Proč kariérní Tinder? Možná si někteří z vás ještě vzpomínají kdysi dávno inzeráty na seznamku v novinách a různých anoncích, kde byla rubrika On hledá ji, on hledá jeho a tam většinou byl každý popsaný, kdo a jak. Ale potom člověk šel na to první rande, ani nevěděl, koho potká, koho uvidí, jak si sednou a tak to vlastně bylo v historii. Pak se to přesunulo dál do onlineu a začaly online seznamky, což vlastně fungovalo v hodně podobné podobě, že tam bylo vlastně textově spousta věcí napsáno, ale už to bylo na internetu, už to bylo online. A pak přišel Tinder. Tinder začal právě s multimediálním obsahem, s fotografiemi, který probouzely emoce a nějaký vlastně vztah k těm lidem už dopředu. A člověk šel na to první rande, věděl, koho potká, věděl, jak se s ním pravděpodobně bude cítit a posunulo se to hledání lidí úplně jinam. My jsme viděli určitou podobnost na tom pracovním trhu, kdy si fungovaly pracovní inzeráty v novinách, na různých nástěnkách někde a byly to suché textové inzeráty, většinou napsané, koho hledáme, proč ho hledáme, to bylo celý. Po nějaké době se to posunulo do onlineu a můžeme vidět v dnešní době ještě stále hodně jobboardů, kde jsou klasické textové inzeráty a zase píšou, co tam vlastně hledají, koho hledají, proč ho hledají a to je vlastně celý. My jsme se to rozhodli změnit a začali jsme ukazovat právě ten multimediální obsah, fotografie, videa, nějakou zajímavou hravou formou, aby se lidi dozvěděli víc o té firmě, což zase porovnáváme, že ten pohovor je potom jak to první rande, že víte už kam jdete, s kým máte tu čest a koho potkáte. Proto kariérní Tinder. Mnoho firem si neuvědomuje, že v dnešní době tento multimediální obsah je už fakt nutností a je to úplná klasika, na kterou jsou lidi zvyknutí. Mnoho firem stále dělá klasické suché textové inzeráty na různých jobboardech, které jim potom nepomáhají, neprobudí ty emoce a vlastně nemůžou posunout tu jejich komunikaci, ten jejich employer brand na vyšší úroveň. Takže tady to je za mě první zásadní chyba, co ty klienti dělají, je, že se neumí posunout s dobou, neumí přijmout nové technologie, neumí využívat multimediální obsah, což je v dnešní době naprostá nutnost. Další chybou bych asi zmínil autenticitu. Respektive to, že klienti nechtějí být autentičtí a chtějí se na někoho hrát, aby byli víc sexy, aby byli víc zajímaví. A to je za mě největší chyba, která je může uškodit. V historii, protože chodíme do spousta společností, ve stovkách firmách jsem byl už na produkcích a vidím, jak to tam funguje, tak už jsem například zažil, že si firmy objednaly například stolní fotbálek na natáčení profilu společnosti. Jsme se zeptali, co tady dělá ten fotbálek a oni řekli, no to máme na to natáčení, aby to bylo prostě víc cool, aby jsme byli sexy firma, aby k nám lidi chtěli jít pracovat. A tak to nefunguje. Takže ten fotbálek jsme vzali, dali jsme ho do rohu, na žádných fotkách, videích nebyl, protože by to nedávalo smysl. Stejně tak jsme zažili, že firmy nám řekly, u nás se strašně maká. Občas jedeme o víkendu, občas jedeme 12 hodin v kuse a to přece nemůžeme komunikovat navenek. Jsme říkali naopak. Tohle přesně musíte říct. Buďte autentičtí, protože když budete komunikovat něco jiného, tak nalákáte ty lidi, co budou očekávat něco jiného a potom během zkušební doby odejdou, nebudou spokojení.
Když jim ukážete to, že se tady opravdu maká, to, že se tady maká o víkendech, ale proč se tady maká, že ta práce lidi baví, že to je zajímavý, využívají se nové technologie a tak dále, tak přilákáte ty lidi, kteří budou chtít makat a budou chtít makat těch 12 hodin, klidně o víkendu a ta práce je bude naplňovat. Stejně tak asi nehledáte lidi, kteří chtějí hrát celý den na fotbálku, když vlastně u vás v kanceláři žádný není a akorát se ho počíte na jeden den, protože ten kandidát bude zklamaný a potom zase odejde. Buďte v komunikaci vždycky autentičtí, ukažte, jaký skutečně jste, protože tak přilákáte zase ty lidi, kteří patří k vám. Zároveň v rámci autenticity bych doporučil, aby se i firmy jak nebály, nestyděly. Kolikrát zažiju, protože teď není úplně trend, aby se kouřilo, takže všechno proti kuřákům, takže vlastně firmy se tváří, my tady žádné kuřáky nemáme, my tady to nepodporujeme, nic takového se neděje a ztratí tím kontakt se spoustou kvalitních, zajímavých lidí. Proto je důležité, aby se toho firma nebála, aby klidně ukázala, my tady máme kuřárnu, můžete tady s náma vejít a vítáme tady kuřáky. My vyrazíme na team building rádi do vinného sklípku, kde si společně pořádně opijeme, ale cítíme se potom dobře a jsme dobrý tým. A ne se tvářit, my tady chodíme akorát spolu běhat, my tady spolu chodíme do knihovny a vzděláváme se a dejte lidem to, co vlastně chtějí a ukažte skutečně, jaký jste. Takže nebát se té autenticity, nebát se ale zároveň nějaký originality, protože stejně jako každý člověk je jiný, tak stejně i každá firma je jiná. A proto každá firma by měla komunikovat sama za sebe, nehrát se na nikoho jiného, vystoupit z davu, ukázat skutečně, jaký jsou a být originální, autentičtí a využívat nové technologie a multimédia. How do you perceive the connection between marketing and design in companies? Vnímám, že propojení marketingu a designu je opravdu důležité. Nevnímám, že design je jenom o tom, že jsou věci krásné, ale design je zároveň i o tom, že jsou věci funkční. Takže to jsou dvě propojené nádoby, bez kterých to absolutně nefunguje. Například my z Proudly a Welcome to the Jungle řešíme často UX, user interface, aby jsme věděli, jak to na webu funguje, aby lidi v pohodě zvládli odpovídat na pracovní nabídky, aby si našli ty informace od firmy, které ji potřebují, aby se mohli vzdělávat skrze články nebo videa a to bez toho prostě nejde. Řešíme, jaké barvy jsou kde použité, jaké barvy jak komunikují, a jaké barvy probudí jaké emoce a jak tady to vlastně celkově funguje v kompletní komunikaci. Takže důležité je, že marketing a design se bez sebe vzájemně neobejdou a určitě je důležitý, aby se na to firmy soustředily. V rámci marketingu rozhodně já mám rád přísloví v rámci employee brandingu, že kdybych se měl 6 dní na pokácení stromu, 5 bych strávil broušením sekiry. Stejně tak to funguje s marketingem a případně s tím employee brandingem. Když budu mít 6 dní na nábor člověka, tak 5 dní strávím s budováním employee brandu, aby jsem byl pro toho člověka atraktivní a potom ho oslovím. Pokud mám 6 dní na prodání nějakého produktu, tak 5 dní strávím marketingem, komunikací, designem, aby to bylo atraktivní, sexy pro toho člověka a potom to vlastně nabídnu. Takže určitě propojení marketingu a designu je klíčové a čím dál tím důležitější v dnešním moderním světě. Which collaboration benefited you the most? Je důležité, aby každá spolupráce něco přinesla. Ať mně, anebo někomu jinému. Ať naší firmě, anebo jiné společnosti. Takže důležité je, aby ta spolupráce byla výhodná pro obě strany. Osobně jako spolupráce, která mi přinesla nejvíce, vnímám vlastně naší společnost, protože se každý den rozvíjím, vzdělávám, posouvám. Každý den je úplně jiný a každý den je nová challenge, nová výzva. A obzvlášť ve startupovém prostředí se vlastně všechno mění neustále, takže to mě posouvá furt někam dál. Takže to je něco, co mě přineslo nejvíce mě osobně a zároveň také spolupráce s lidma v našem týmu. Když jsme začínali Proudly, nás v týmu jsme byli 3 a dělal jsem vlastně tehdy jedno období skoro všechno. Dělal jsem design na web, chodil jsem na produkce do firem, psal jsem články, komunikoval jsem v médiích, dělal jsem různý mock-upy, jak by mohl vypadat náš web, všechno možný dohromady, komunikace na socialu a tak dále a tak dále. Poté jsme začali rozrůstat a musel jsem si připustit, že ne všechno budu dělat sám, ale postupně dávat tu práci dalším a dalším lidem, aby se oni rozvíjeli, posouvali, protože když se budou oni rozvíjet, posouvat, tak může růst i firma. Proto důležité je spolupracovat s kvalitními lidma, s kterými spolupracovat chcete, s kterými vás spolupráce baví a s kterými vás spolupráce někam posouvá. To je za mě ta nejdůležitější spolupráce, kterou můžete mít. What motivates you to keep going? Každého motivuje něco jiného. Pro někoho to můžou být peníze, pro někoho sláva,
Pro mě osobně to bylo to, že chci změnit trh práce a to, jak si lidi hledají práci a to, jak nad ní uvažují. Začalo to vlastně předtím, než jsem založil Proudly, tak jsem sám tehdy po škole hledal práci. Poslal jsem asi 100 CVček, byl jsem asi na 30 pohovorech. Na těch pohovorech jsem se cítil strašně blbě, protože jsem nevěděl, jaká ta firma je. Tak kolikrát jsem do nějaký ulítlý reklamky přišel v proužkovaném obleku, kde jsem vypadal jak blázen. A nevěděl jsem vlastně, co od té firmy očekávat, jaký tam jsou lidi, jaký je prostředí. A proto jsem to chtěl změnit. Proto jsme vytvořili Proudly, proto v dnešní době existuje Welcome to the Jungle a chci tady to kompletně změnit. Chci pomoct co nejvíce lidem, aby se nad tou prací zamysleli, aby nehledali jen ty peníze, ale aby se chtěli posouvat někam dál a růst, aby chtěli se vzdělávat, aby se chtěli získat inspiraci a aby vlastně ten trh práce, který už je strašně dlouho zkostnatělý tady u nás, tak aby mohl fungovat úplně nějak jinak. Zároveň původní myšlenka Proudly a nyní i Welcome to the Jungle je, že chceme propojit pracovní trhy napříč celou Evropou, potažmo celým světem. To, aby si lidi tady v Praze mohli podívat do kanceláří v Paříži, v Barceloně, v Londýně a odpovědět tam na pracovní nabídku a jít tam za prací. Ale stejně tak, aby z těchto zemích se mohli podívat do Prahy, do Bratislavy, do Zlína a zároveň, aby také si mohli najít práci právě ve firmách, kdekoliv po Evropě, tam, kde se budou cítit dobře, tam, kde to bude naplňovat, tam, kde se budou rozvíjet. Jak už jsem řekl, každý jsme jiný a každý hledá něco jiného, každý hledá jinou firmu a pro někoho ten malý český rybníček může být až příliš malý a může hledat ty firmy ve světě. Proto tady chceme být a proto mě tady to motivuje jít stále dál, protože mám pocit, že tento příběh ještě stále není dopsaný a stále vlastně se rozvíjí a stále je co posouvat dál. Proto jsem motivovaný stále tvořit a posouvat Welcome to the Jungle a celou Českou republiku a Slovensko mnohem dál. What would you recommend to young designers how to communicate the possibilities of collaboration? For instance, when they are looking for a partner or they want to address a potential client. V případě, že k sobě do týmu hledají nového parťáka anebo chtějí oslovit nějakého zaměstnavatele. Osobně bych doporučil tvořte. Dělejte to, co vás baví, to, co vás naplňuje, protože když budete dělat to, co vás baví a to, co vás naplňuje, tak se v tom budete chtít zlepšovat. Když se v tom budete zlepšovat, tak v tom budete pravděpodobně úspěšný. Když v tom budete úspěšný, tak bude o vás zájem. Ať už ze strany parťáků, kteří s vámi budou chtít spolupracovat, anebo ze strany zaměstnavatelů, kteří se vás všimnou a budou chtít zase s vámi spolupracovat. Proto je důležité, abyste tvořili, abyste se toho nebáli, abyste dělali to, co vás naplňuje, ale hlavně buďte aktivní. Nikdy se nikomu nestalo to, že by seděl doma, nic nedělal a někdo by ho oslovil s nějakým geniálním nápadem, pojď to se mnou dělat. A naopak, čím víc budete aktivní, čím víc budete dělat nějakékoliv mimoškolní aktivity a nějaké koníčky zajímavé, tak se můžete posouvat úplně někam jinam a budovat tak svoji kariéru a celý svůj osobnostní růst a posouvat se mnohem dál. Takže tvořte a hlavně dělejte to, co vás baví a naplňuje. How to present yourself in times of crisis. V době krize je důležité, aby jsme nepřestali s naší prezentací. V dnešní době už to nejde jen tak offline, abyste zašli někam na veletrh nebo na jakýkoliv jiné možnosti a popovídali si s lidmi osobně. Je to mnohem náročnější než kdy dřív. Důležité je svoji komunikaci a prezentaci přesunout do online prostředí. A ať už budete tvořit cokoliv, tak abyste to právě ukázali v tom onlineu a našli si tu cílovou skupinu, pro koho to je. Ať už pro vašeho budoucího parťáka, nebo právě pro zaměstnavatele, tak aby vás mohli vidět a abyste byli tam, kde jsou i oni. V dnešní době je skvělé využívat sociální sítě, na kterých jsou opravdu všichni. Tráví tam každý jen spoustu času a každá síť je přizpůsobila něčemu jinému a můžete se tam tak prodat a ukázat to, co vy děláte a to, co je právě zajímavý. Takže rozhodně v té prezentaci nepřestávejte a hledejte i nové cesty a nové výzvy, protože v dnešní digitální době se dá najít i mnoho zajímavých věcí od virtuální reality přes jakékoliv další možnosti, ale důležité je tu komunikaci dál dělat, posilovat, ne čekat, až se tahle situace uklidní a teprve potom znova budu komunikovat, ale důležité je nepřestat a posouvat se furt dál, protože, jak se říká, lidi, kteří právě v krizi, ono to platí i na firmy v marketingu, jak už řekl Ogilvy, tak firmy, které komunikují v době krize, tak z krize vychází ještě silnější než dříve a získávají náskok před ostatními.
Pokud vy teď během krize si dáte pauzu, Netflix and chill a budete sedět doma, tak se nikam neposunete a ostatní, co vlastně komunikovat budou, se budou posouvat a vy budete ztrácet. Tudíž je důležitý, abyste naopak tady tu výhodu vzali do svých rukou a komunikovali vy dál, byli v tom online prostředí vidět, byli jste znát a díky tomu jste se mohli posouvat a až se tahle situace uklidní, tak vy z ní vyjdete jako vítězové.